Begin. Vypnutý mikrák, takže jsem si tady zase kecal celou dobu pro sebe, no nic, prostě myslel jsem, že si odehraju Daily Quest za mága, ale vyloženě to nevyšlo, takže musím za Huntera. The Minions... Ty vole, to jsou Minions, je. Jsi to psal. Tyhle to jsou pecky. Pádel, mě šla hned. Já nemám vůbec žádný late gameový miniony, ty vado. Tohle není zrovna jeden z nich. No tak to je mazec. Tak tohle vidím tak maximálně na 3-4 vítězství, víc ani náhodou teda, to je shit, ty vado. Ani jeden savana. Nic, ty vado, prostě hrozný.
Ani jeden bow mi to nedal zbraně. For Doomhammer, let the hunt begin. Já jsem si to nechával, no, že no. If I roll need. It's time for a little blood. Fuj. Shitman. Pum padam pum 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 pum. Doufám, že tohle obra vůbec aspoň jednou zahraju někdy. Kdyby budu mít many vlastně jenom 4, to nic nezahraju. Akorát tohle. Oh, já bych měl mazety, ale teda, malý houndy, tak by to bylo lepší. I got this. Sustenance. Silver Moon shall not fall. Aha, ty už si myslím, že jsem byl špec. A hra. To tak vypadalo. Remember, kill Palad!
does the future hold? Bring out your dead. A kdybychom hodili houndi. Tak ne. Tadingo! Remember, they are bent to my command. For the king, for honor. Remember, kill to us. You win this one. I must protect the one. Let the hunt begin. Job's done. Když ty míša, tak ne. No, tak je ještě tak nejhorší. Pokládám, že bude mít ten rad, nebo jak se to jmenuje. Za dvě many. Kdyby ne, tak to bude super. Bych tomu mohl hnedka fouknout town v příštím kole, to má paráda. Locked and loaded! Hand. I wonder.
Ale... Put this apple on your head. Drink with me, friend. What a combo. Yo! Yo! Engaging TC-130 mental dislocator! No, totally fuck that. Sorry about that. No, to nevadí, to se musíš tak řešit. Excuse me. Čímkoliv, čekám, že mi to teďka sundá tě, ne, tak ne. Okay. A, tak už se chystám na kombičku, tady, doufám, že to vyjde. A taky kombo, pane Chantře. Tady. Yes! Thank you. Well played. Man. Get in there and fight, maggot! Who are you? Oh, tiny little trouble. Engaging TC-130. Ty, ale má úplně stejný karty jako já. A natural mistake. Žalud. Já mimochodem jsem mu zapomněl aktivovat, no ale to tak až tak nevadí, koukám. Other beasts. To je fajn, blbě, že já teďka žádný beast nemám. Ne, tam ne. Tam fakt ne. Hey, give me a minute. Tak lepší, než kdyby vytradil tohohle šášlu. A jedna do toho dva, jo. A nějak docházejí karty, tyjo, jako kombo. Za to on jich tam dal pořádně, tyjo. Já jsem blbej. Oj, já jsem kretén. Ty vodu. Ještě, že se ho nechytnu předtím. Do
2, 4, 6, 9. Nic moc. Aha, jsem se nějak nespočítal. O jednu to nevyšlo, no. Náhoda, výborně, Nigel Glare. Krásný snipe. To si dělal sám, ne? WTF? My apologies. Remember, kill the last. Tak to sorry, mi přišla za na karta, ale karta je, že to bylo zvědět. Jo, co mi psal? With honor, let the hunt begin. Paladin. I'm tender to be an exist. I'm just gonna have. Done. I wonder. Cože? Co jo, já jsem nedal ponesku a aha, sorry. Dobytek. Tohle není beast. Karty mu dávat rozhodně nechci teda. Co jsem mohl dostat, toho jsem fakt nepotřeboval. Ach jo. Uh!
Tohle to je na Pikachu, ty vole. Blessing. To je blbý. A jak mi nepřijde kombo nebo něco, tak to je rip. Not on my No. Tak to jsem skončil ještě nejsem začal. No, tak to byla rychlá hra, to bylo prohraný během prvních třech kol, díky tomu posrannému blessingu, tyhle. No, možná jsem to měl i tradit dřív, no, co bych se rád dělal. For zahrál, no.
Oh no, oh no. No. That was fine. Toho Giant to jsem vůbec brát neměl. Prakticky si na tu tak tam kombo mám dokonce třikrát nebo kolikrát. Bazety mám dokonce, teď nevím jestli dva nebo dokonce tři. Mám, ten mám taky dvakrát, se nepletu. A ani jednou mi to nepřišlo. Let the hunt begin. This is my greetings. Greetings, traveler. Bring me steel. Grizzly. No, nahoru nebyl dobrý, nebyl špatný. Tazdingo! Yes! Ne, nedáme tam bazit. Tam dám, máte dám. Hlavně ne swipe. I wonder. I must safeguard the land. Okay. Get in there and fight, maggot. Silvermoon shall not fall. Ty jo, jaká tady do něj šestkou mlá, pětkou mlátí. Engaging TC-130, mental dislocator. Join or die, or both.
Remember, Kel'Thalas! For honor. Přesně opak tý minulý hry, tam jsem přesně takhle dostal vyklepáno já. The light protects me. Oh man, this is really cool. Co, budeš mít Frostbolt nebo jo? Nebudeš. Coin, já. Takže Flamestack zahrát zatím ještě nemůže. We must cleanse the Sunwell. Chyba.
time turn the Ne, už nic nehraje, please. Shields up. Tak. To je kolik tyhle, to je jako já plus dva, tím nic nevyřeším. No, tohle je. To taky nic nevyřeším. I wonder. Ach jo, vedle. Špatný. Don't mess with Tusker. Houndi, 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 please. Houndi, houndi, houndi. To vytredím, že fakt nechci chytit flame strike. Co ještě budeš zahrávat? Honor.
mine or die! Tak, budem mít flamestack, tak jsem v žiti. I got the best deals anywhere. To jsou mě. Hey, give me a minute. Tam dal možná brzo. I've been inside that game. Yeah, you've got to be kidding me. Tak to je paráda, tak to je malá, no. Kombo nikde. Nevím, jestli vůbec dám někdy quest takhle. 3, 12. Třeba 5, mám tam ten větší. You down. Tohle to je opravdu tak akorát tak pro Warlocka, nebo když se nějak povedelo k tomu. Job's done. To Pikachu. Zahrál stejně jako já. To my side. For the crusade! Aha. Mistakes were made. Jsem zapomněl zahrávat špinera.
Okay. Takže. For honor. Já mi to takhle. Jo, to je dobrý, to je dobrý, to je v pohodě. Jo, to je dobrý. To mi nevadí. Does not scare me. What is this? You love my new recipe. Okay. Ale jo, to mi docela. To bych to neděl všechny, to se mi teda znovu moc nechce, teda. I wonder. Znovu zahrát toho žánta. Taky nevím, jestli mi chce. Zase vedle to já budu ještě do háje. Už je po druhý, to je. Okay. Tohle je asi to nejlepší, co mohu asi tak přijít. My shield for Argus. Shall be mine! Let the hunt begin! Myslím, že tohle je Warlock. Aj, to zase měl možná nechat něco... A to se... Ježiš, to jsem se blbě... Jsem nepodíval, jsem myšlel nad něčím jiným, co jsem měl na net. Uh-huh.
Od to... The light protects me. Jediná karta, kterou přesně mít neměl, ty vado, to snad není možný, ty jo. No, 4 karty na ruce má tam přesně tu jedinou, co potřebuje, ty vado. Jakákoliv jiná by to neřešila, ale to už začíná být nepříjemný. Hlavně ať mi tam plíz přežije, ty vole. Tak jo, chceš to musím dělat jinak. Co jsi snad dělá se, Andu, tyjo? Why do you call? Ty vole, z toho zabil se, kurva jedna. Prase. Takže jsem si ho by pomohl. Your magic shall not save me. I will hunt you down. Ale byl to teda pěkný humus.
čtyři. Ok, já se musím zajít vyvenčit. You down. Tak nejhorší, co může být, když to má toho spinnera. Ten jsem ten mikrofon trochu dal, nemaskal. Jestli to není sniper, to jsem tam ještě dával tuhle 2-4 kone. You gotta be kidding me! Tak to je luxusný. No, jestli to je freezing trap. Thank you.
time for a little Job blow. Done. Nějakým jsem říkal. Ten deck nebyl nic moc. No tak dal to aspoň přesně na ten quest, takže dobrý. Takže díky, že jste se mrkli, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. A uvidím podle toho, jak to budu stříhat časově, možná bych zkusil odehrát teda ještě jednu arénu, kdybych zkusil mága nebo šamana. Takže zatím čus a ahoj u dalšího videa.